Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. V miniserii Podezření jsem hrála zdravotní sestru, která byla obviněna z vražd seniorů. Já jsem nic neudělala. To bylo jsem poprvé, co jsem točila úplně nenalíčena. Měla jsem ty brýle, které měly trojky dioptrie. Já jsem se prostě takhle narodila. Je to taková výzva objevit tuhle tu paní v sobě a rozehrá všechny ty její barvy. Moje postava je 60-letá psycholožka, která ve svém životě měla docela smůlu, hlavně na muže. Ten výběr těch mužů, to je nějaký prokletí v naší rodině. Cítí se velmi zhroucená, takže se snaží najít pomoc u kartářky, byť je to vzdělaná žena, ale jinou šanci nemá. Já nevím, proč se pořád směješ. Čo by som povedala o Charlotte je, že je to obyčajná baba, ktorá má za sebou veľmi zlé detstvo a v jeden moment sa rozhodne vrátiť sa naspäť do svojej rodnej zeme. Tu sa to stalo. A začať hľadať odpoveď na najdôležitejšiu otázku jej života, ktorá ju stále trápi. Takže vy tvrdíte, že Tamaru zabili bosorky? Hraju Irinu, hodnú matku, ktorá všechno udiela pro svého syna. Pro mě bylo to poprvé jako hlavní hrdinka. Velmi si toho vážím. Musela jsem naučit jazyk a taky bylo to pro mě těžké, když tvoje postava 100% v záběru. A myslíš, jak to tak udělat, aby to diváka nenudilo? La cosa più difficile per me e la cosa a cui tenevo più di tutte era risultare credibile come cantante lirica. Mi siete uniti tutti contro di me! E quando ho finito di cantare, per finta, insomma, scoppiato un applauso, per me è stato uno dei momenti più emozionanti della mia vita. Český lev 4. března na ČT1.